Dodo znamená doručíme do ruky. To byl původní vlastně název, z kterého vzniklo, zkrátka Dodo. Dneska už používáme čistě jenom Dodo a zabýváme se poslední mílí. Na čem Dodo taky jako hodně vyrostlo je, že jsme vždycky dali strašnou jako důležitost na to, aby ten kurýr, náš kurýr byl lidský a jako přívětivý. My musíme se trefit vždycky do toho jako konkrétního okna, co ten zákazník třeba objednal, že jo, časovýho, takže on si řekne třeba chci to 8 večer, tak my mu to musíme 8 večer doručit. Takže je to opravdu nejnáročnější z hlediska nějaký optimalizace. Tak teď jsme v kancelářích Doda. No tak tady vlastně sedí týmy operations, týmy dispatchingu, takže to jsou úplně ty core lidi, tak aby vůbec Dodo vlastně mohlo každý den ráno vjet a aby se kurýři mohli rozběhnout ke svým objednávkám. Já si myslím, že čas na osobní život určitě mám. A tak primárně je to o tom, že jsme dokázali vybudovat jako strašně silný tým. Jsou to srdcaři a vlastně postupně jsme si to odpracovali. Potraviny, léky nebo jakoukoliv objednávku z nějakého internetového obchodu. Máme přes 1600 kurýrů a skoro 700 aut. Takže ten růst, jak asi vidíte, je opravdu značný. Jsme už dneska ve 4 zemích. Tenhle rok dále expandujeme do Německa, do Bulharska, takže máme spoustu výzev před sebou, ale jsem naprosto přesvědčený, že náš skvělý Dodo tým to jednoznačně zvládne.